jsem Vinky a vítám vás u tohoto videa. Dneska si zahrajeme hororovku jménem PT Emergency Call. Nevím vůbec o tom nic, viděl jsem jenom první 2 obrázky z této hry. Vůbec jsem to nehrál, žádný YouTube video jsem neviděl, takže to se asi nejspíš budu bát, takže uvidíme. Je to zatím jenom demo, ale to nevadí. Snad to nebude moc strašidelný, protože já vážně nemám rád hororovky. To move, press left to click the entering with object to let your stress increase. Dobře, tak jdeme na to. Okay. Ne, ježišmarja, to je tu ještě něco? OK. Vypadá to jako už teď. Co to bylo? Už teď to vypadá docela scary, já budu lhát. Jako... začínám se musím trochu bát a to je první noc. To je Bonnie, to vypadá, že možná tam tudy vážně půjde Bonnie. Je tu něco? Tady nejde nic vidět a tady je Chica. Tak to může znamenat jen jedna tím pádem. Takže asi nejspíš půjde Bonnie. Hello there. OK. To je hnusný. Já teď to vyzvíří v době, ale vážně to vypadá hnusně. Mám tuhle tabulku, tak fuj. Je to jsem asi dobrý zřejmě. Prej si nemám zvýšit svoji insanity. Já doufám taky, že se vám video bude líbit a že si taky to užijete. Já si to moc užívat nebudu, protože já vážně nemám rád hororovky a nenávidím jumpscary, takže pro mě to bude až moc hard, možná i. Co to je? Obvaž se. Dobrý. A to je, jakože musím uznat, ty modely v téhle hře jsou opravdu scary. OK. Nelek jsem se, to musím uznat, ale jak se mám... Jo, aha. Už chápu. Já si celou dobu nevšiml, že to je možnost toho Včka. OK. To je zajímavý. Takže vím, že to je i Včko. Ale upřímně nelekl jsem se. To musím uznat. Možná to nebude tak scary, jak jsem si myslel. Takže... Vlastně já jsem se nedostal ani přes první noc v podstatě. Je docela blbý, takže snad se dostanu. Ale je to zatím jenom demo. To jako nechápu, jestli bude první noc těžká. Tak, tady nejhorší, že se dají hlučí mačaty počítat. Ale zatím vypadá hodně dobře. A modely taky nevypadají špatně. Já doufám, že budu slyšet přes to všechno. Jsem všechen hluk. Dobrý, zatím tady nikoho nemám, ale... To je možná dív, že mám 12 AM teprve. Když tak bude 0-0, tak to začne asi, nejspíš.
No jasně, už to zmizelo, což znamená jediný. Nikdo. Super. Pryč. Hej. Dobrý. OK, už to tak... Pojď se. Už pryč. To je až moc jako složitý spíš, jako na to, že tu jsou jenom 4 možnosti na to, co se dá dělat, tak to je až moc scary. Nikdo? Asi? A Freddy přišel. Máme narůstá insanity. Ani se nedivím. Okay. Tady spíš je horší ten stres v téhle hře. Že se prostě bojíte. Kdo došel? Fuj. Špič. Oh! Špič. Fuj. On se vůbec nezdá. A je to sakra scary. I když jsem se při prvním jumpscaru nelek, ale to protože jsem očekal. Fuj. No, ale zatím se držím svoji insanity na 0. Což je dobrý. Jsem přežil 20 minut. Super. Ne! Tak nechápu, jak se to tady přežil. Uj. To je až moc tohle možná. Až moc se to děje zároveň. Ne, ne. Uj. Bož se. To je dobrý. To je dobrý, že se dá orientovat podle zvuku. Je to jistější. Dobrý. Ještě nešel dovnitř, to je Fox. Docela napětí. Tady slyším psa. A přemýšlím, jestli doma něco znamenat nebo ne. A! Ne! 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 Hlavně můžu pryč! Přemýšlím, jestli ten pes měl jako naznačit, že jsem jde Freddy nebo co. Super, takže Freddy už se objevuje bez zvuku. Ne, co to je? Co to je? Ne. Prosím, ne. A.
kámo. Až moc scary. Mám moc velký nervy. Já zavři to! Už pryč. Já nevím, jak to dávám teď vůbec. Co se stalo? Co jsem dělal špatně? Musím uznat. Je to dobrá atmosféra. Ale nevím, co jsem udělal špatně. Tak trošku. Ale vůbec. Já. Myslím, že to zkusím ještě jednou. Jako je to demo, ale jo, já už to chápu. No jasně, mě to vůbec nedošlo. Když máte velký stres, může přijít infarkt, anebo třeba, já nevím, třeba jsem skolaboval a oni mě tím pádem zabili. Každopádně jsem skolaboval na stres. Jako dívám se, že jsem i v realitě neskolaboval na stres, protože tohle je asi ta nejvíc stresující hra, co jsem zatím kdy hrál. Z jedné strany, z druhé strany, ze předu, ze zadu, to prostě není možný. To je až moc složitý. Tak, myslím, že to zkusíme ještě jednou. A já myslím si, že udělám nějaký progres. Já nechápu, proč prostě nepůjdeš spát. Nejlepší je prostě umřeš bez spánku, budeš v klidu aspoň, když umřeš. Přemýšlím, čím se dá asi snížit insanity. Já nechápu, jestli tohle to někdo dokázal dohrát. Tak bylo vaše master, protože tohle... Kámo, teď jsme začali, já už myslím jde Freddy. No super, to bude zase jak... OK. Teď už tak trošku aspoň vím, co mám dělat. Přemýšlím jen, jak si dát dolů tu insanity. Takže dobrý, takže... Dokud jsou tu ty čtverečky, tak je to tak nějak v pohodě. Možná se jednou, dvakrát objeví animatronek. Ale jinak je to v pohodě. Dobře, už to začíná. Jedno klepnutí, takže asi potřeba 4 nebo 3, teď nevím přesně. Než sem bodný vnikne dovnitř. Ale musím říct, jakože kdybych se mi tohle odehrávalo v realitě, tak já ten infarkt dostanu vážně. Protože představa, že vám tohleto leze do baráku a teď nevíte, na co se máte podívat první. Mám první zavřít závěs? Nebo nejdřív jako mám tady Chiku Bodyho zároveň, na koho se mám podívat jako první? Už pryč? Tohle znělo jako Foxy, přesně, jo. Takže Freddy potom nemá sound effect. Má takový divný sound. V podstatě. A Freddy. Takže insanity narůstá jenom v případě, že moc dlouho na mě čumí nějaký animatronik. Chápu. OK. Takže v případě, že tu se mnou někdo je, tak mi začne narůstat, no v případě, že se něco děje,
že se něco blíží, tak mi začne narůstat insanity. A když svítím, převážně hlavně svítím, tak se nic nestane. Jenom jako začne se mi to ubírat a jsem víc v klidu, zřejmě. Fuck. Kamo! On se spal. Fuj. Přemýšlel, jestli to je tak schválně, že... Počkej. Dobře, takže Freddy už nedělá zvuky už teď, super. Dobré vědět. Sam prostě může objevit kdykoliv chce. Super. A někdy prostě udělá ten signál. Běž pryč! Super. Myslím, že ta insanity mi narůstá až moc, jako. Fakt je tady? Jo, dobře, takže on má ještě jiný soundy zřejmě, když sem přijde. To znamená co jako? Super, ty jsou už po druhé, tu jsou. Přemýšlet, co to znamená, jestli to má třeba něco za... OK, super. Freddy, rozhodně. Dobrý. Už je zase 12:30. Myslím, že teď už to začne tak trošku. OK, začínáme už narůstat, už to asi neudržím pod tak typu. Už to asi nepůjde řádně. Tam kde je Foxy? Tady. To slyšel. Takže tenhle zvuk taky dělá to. Super. Takže buď je to takový škrábání po podlaze. Fuck. Sanity. Já tam nic nevidím. Ne! Prosím, ne! Běž pryč! Já už to nedávám. No. Já to nestíhám. To je prostě až moc. Moc eventů najednou. Jak to mám dávat dolů? To prostě není možný to stihnout všechno. Aniž bych dostal za chvilku infarkt. A už pomalu nic nevidím. Ne! Dobře, myslím, že proto tohle by pro první video úplně v pohodě stačilo, jako pokusil jsem se 3krát, ani jednou jsem to nedal.
Prostě to nejde, no. Nebo jen já jsem neschopný. No dobře, no tak myslím, že to by mohlo být pro dnešek všechno. Dejte like, jestli vám to líbilo a příště se pokusím víc, nebo zkusím i horší a těžší hry. Čus! Tak.